Jídlo se vám na talíři neobjeví jen tak. Stojí za ním tvrdě pracující lidé, kteří se starají o to, abychom měli každý den co jíst. A za nimi stojíme my. Masoprofit. Nejlepší partner pro řezníky a kuchaře. Úspěšní youtubeři. Tak tohle asi bude hodně dlouhý nebo hodně rychlý. Jako. Food blogeři. Milion v čistým. Mě neštvete, nebo ten hudní krát vlemu. A milovníci dobrého jídla. Dnes přišli svou odolnost otestovat starý fotr a Honza streamuje. Tak přátelé, já vás tady moc vítám a začnu hned mojí klasickou otázkou. Jak jste na tom s pálivým jídlem? Takže čau, díky za pozvání teda. Ahoj. Já jsem na tom s pálivým jídlem tak, že ho vůbec nejím. Takže... To bude dneska asi veselý, ale neříkám, že to dotáhneme do konce. Jako už jdeš rovnou s tím, že to jako vzdáte. To se mi líbí, to je vítězný přístup. Tak jdem domů, ne? Co ty, Honzo? No jdem domů. Tak kluci, já vám děkuju, ale... mějte se, abyste prdele, jo? No. Takový rozjezd, nic jako... Extra se nedělá. Pálí jak kráva. To fakt jako nejíme pálivý jeho. Tohle jako to u tebe to nejslabší, jo? No to je rozjezd. To si děláš srandu, ne? No to je jako... Zdejchcí. To ne, vole, jako. No ne. Já vlastně začnu takhle. Tak tohle asi bude hodně dlouhý, nebo hodně rychlý, jako. Teď mi to samotnému zaskočilo. Tak, povídej. Já vím, že vás se všichni ptají na jídlo, já se pokusím ptát i na jiné věci než na jídlo, ale jídlem začnu. Jak vnímáte to, že třeba dneska je každý německý dělník food kritik? To pál jak svině, vole. Byl asi na tebe, ne? Ne, jako taková obecná otázka. Vlastně my nemůžeme být ani kritici. Nejsme vyučení tímhle tím nic. Já jsem prostě svářej svařuju, hele, od vyučení a mně se strašně líbí, jak on tady brečí, ne? Ale... Já teda musím jenom říct pro diváky, protože my tady běžně netočíme, tady protože v basementu se rekonstruuje, tak my jsme zatím u nás ve studiu, ve Voxu. A já jsem si řekl, že to naše menu, které už tak bylo jako na úrovni smrti, ještě trošku jako upgradeujeme, tím, že třeba to bude jako teplé, víš, a ono to přidává tomu, takže... A takže všechno jako dáváme na části a tak, takže jsem rád, že krásný, brečíš. Krásný, jo, jo? Krásný. My nejsme food kritici, jako my chodíme prostě jíst, protože nás to baví. Auto se natáčí. A to je ale hezký koníček. Jaké jídlo je jako dar od Boha pro vás? To znamená, kdykoliv si to dáš, tak řekneš, bože, děkuji. Vím přesně. Konfitovaná kachna s chlupatým knedlíkem. Knedlo zeho vepřou, kámo. To je dar od Boha. A teď půjdem do daru od ďábla. Ale potom prvním vůbec přemýšlím, jestli to jako sníst, jo. Hele, dej si to ještě to zvládneš, jo. Ještě to zvládnu, jo, říkáš. Teď dej ještě celý, jo. Tak udělej, že to spadlo na zem, ne? Jo. A můžu to i vyplivnout, ne? Jako když si slížeš tu omáčku, tak s tím zbytkem už můžeš dělat, co uznáš za vhodné. Tam jde hlavně o tu omáčku. Mě by zajímalo, Honzo, jak se žije v Německu oproti České republice? Draze. Každý si myslí, že ty peníze jsou tam zadarmo. Jo. Žije se tam takhle, že služby jsou tam drahý, ale vlastně materiál a veškerý jídlo, tak už je v dnešní době plus minus úplně stejná cena, ale hlavně ty služby jsou drahý. Hele, a jak tam je třeba běžný den? Jezdíš tam taky občas? Jako? Jezdím do Německa nakupovat. No tak jestli to třeba teď je, že jako ráno dáš si kafe, vyjedeš, počkáš, až odlepí toho aktivistu z silnice, pak jedeš dál, jo, dalšího vykopou se zbíječkou, nebo jak to tam funguje tohle? Tam žádní aktivisti nejsou, tam jsou spíš krávy. A protože já jsem v Bavorsku, tak tam jsou spíš krávy než nějaký aktivisti. V Bavorsku ještě nejsou, tam se nelepí. Jako, tam nemusí být, tam je čisto prej. To spíš brlí na tady to, ne? Já nevím. Já si myslím, že to Bavorsko zrovna je takový to jako nejpravdější Německo, bych řekl, ne? Můžeme to takhle říct? Dá se říct, že jo, no. Že ty Bavoráci jsou takový ještě jakoby ortodoxní pořád. Jsou. Jo, a že opravdu jsou takový, si chrání to svoje. A když jsem tam za Honzou občas jako jeli, jsme tam natáčeli, tak oni jsou opravdu takový.
Ale zase uznají, jako když něco umíš, jo, když něco děláš, tak dokážou uznat. Je jedno, jaká národnost a tak. Jo. Teda u Poláků je to trošku smutnější, protože oni jsou zvyklí, že furt chlastají, hlavně v práci. Jo. Takže přijde jako se dvěma promilema do práce? To je v pohodě. To je potom, co dva dny nepil. Jako. No, ještě říkáš, ty vypadáš tak blbě, nechceš ještě, vole, frťana, víš. Jako. A je tam nějak vidět, já jsem začal těma aktivistama, co se tam teď všude lepí, že jo, krom Bavorska. My jsme vůbec práci o tom nevolíme. Má to nějaký vliv jako na běžný život, jako tady ten aktivismus? Jako takhle, idioti se najdou všude, v Německu, jo, všude, jakoby, takže... Já myslím, teď jsem nazval aktivisty idiotama. No, to jsi dovolil hodně. Teď to, a okamžitě to odvolej a omluv tak, se. Takhle, a tak ne aktivisti. Zaplač. Ne aktivisti, ale ty lidi, kteří se teda přilepí na silnici lepidlem, si myslím, že jsou idioti. Můžu to takhle říct, jo, nevadí to. A jestli to jsou aktivisti nebo nejsou, je to úplně jedno. A prostě člověk, který se přilepí rukama k silnici, je prostě idiot. Ty vole, tak mám to fakt jíst, jo? To je dobrá, ta velká. Jo? Jo. Jo. Dobrý. Většina ví, že starý fotr si byl, protože si chtěl všechny ty fakany na YouTube postavit do latě. Jo. Tak proto se jmenuje starý fotr. Zajímá mě, postavil si je do latě? Ne. Podle mě to ještě zhoršilo. Ne, tam šlo o to, že opravdu ten YouTube, když já jsem začal točit, byl plnej prostě lidi, jako je Mike Pan a tyhle ty blázni, který prostě byli schopni těm dětem opravdu, za prvý mluvili extrémně prostě a sledovali vlastně převážně děti, protože YouTube byla dětská sociální síť, tak jako je dneska TikTok, to byl YouTube. A vlastně, když moje děti začaly se dostat do toho věku, kdy začali vlastně YouTube sledovat, kdy z těch pohádek, který tam sledovali, se dostali k těm YouTuberům, tady jsem viděl, na co koukají, mi to bylo jako zlé úplně. Jo. No a jak to vnímáš teďka? Já si myslím, že YouTube se hrozně zlepšil, co se týče vlastně vulgarity, jsou tam lepší vlastně algoritmy, které to hlídají, lepší roboti, který dokážou vysledovat sprostý slova, sprostý názvy a tak dál. Samozřejmě není to úplně jako 100%, jo, vždycky tam něco uteče, ale myslím si, že YouTube je dneska mnohem bezpečnější místo, než bylo před 7 rokama. Mm-hmm. A než třeba TikTok? TikTok, jo, hele, o TikToku máš čas? No mám, protože já jsem chtěl oslým můstkem. No mě už nudíš, jo. Do toho zapojit Honzu. Jo, oslým můstkem, no ale tak jako TikTok, respektive si myslím, že taky bezpečná. Když se dneska říká, že je nebezpečná, tak já si myslím, že tam ty algoritmy jsou ještě silnější než na YouTube. Třeba když streamuješ, jo, a kouříš při streamu, tak on pozná, že kouříš. Když chlastáš pivo, on pozná, že chlastáš. Jo, takže on tě vlastně třeba při tom liveu tě omezí prostě třeba na 10 minut, jo, a dál tě nenabízí. Takže já si myslím, že ty algoritmy na TikToku jsou mnohem bezpečnější. Ano, když... To je akorát, když se přiškrcuješ asi modrej, tak to už mu nevadí. To už právě, mu nevadí. Jako, ale na to namířit. Na druhou stranu tyhle ty videa nemají na tom TikToku dlouhou trvanlivost, většinou velmi rychle mizej. Stejně jako ti jedinci, co zkouší tady ty challenge. To jako určitě. Jo, tak asi tak. No, ne, tak ty jsi primárně jako... na TikToku, že jo? Ne, no už ne, jako. Já jsem on to právě YouTuber, omezil. On už je YouTuber. Ty jsi to jako switchnul. No, jako, hele, já to dělám, protože mě to hlavně, mě k tomu dohnali ty lidi, co vlastně jsou od stadu, že? Že hele, bychom chtěli jako, že někdy postreamovat i s tebou a takovýhle věci, takže vlastně respektive to začalo kvůli ním, abych byl k ním blíž, aby oni byli blíž ke mně. Tak jsem jako zkusil ten TikTok, tajto, ale mi se přestalo líbit, jak se tam ty lidi začaly chovat, jo. Ty streamy, shopaholika, tady ty věci, jo. Ale to mě se fakt se normálně zvracet tady z těch věcí, jo. Že tam vlastně normální člověk, co normálně mluví, je inteligentní, a já jsem řekl, že jsem inteligentní, viď? Ale to je to pravda. A tam nemáš šanci. Pokud nejseš bizární člověk, nejseš prostě něco extra, co není normální, tak nemáš šanci, jakoby, jo. No jak vnímáte ty challenge takové, ty různé? Co jsou na TikTokcích? Víš tady to, že se přiškrtíš do modrá a... Mě to vůbec nenabízí TikTok. Jo? Tím, jak mám jiný zájem těch videí, tak vlastně tohle vůbec nevídám na tom TikToku. Mm-hmm. Vůbec o tom vlastně nevím, že to tam je ani, respektive. Já vůbec nevím o nějakou challenge ani nějakou.
Já tam mám furt jenom ženský, který tancují. Jo? Jo. A to je, víš, že to je podle toho, na co klikáš? Já vím, jako, já vím. Ti to pak a, pak tam mám, a pak tam mám vlastně, pak tam mám ty taky ty indice. Já tam mám jenom ženský, co tancují. A pak se mi tam ukazují ty indové, jak uděláš ze starého chladiče nový chladič. Třeba, jo? Ale dělají to vlastně na koleni, jo? A Fred to drží jako prstem a ten plech a normálně to... A já jsem u starý chladič úplně rozeberu úplně na prvočásti a udělám z něho nový, tak to mě jako extrémně baví. Mě tam tancují frérky a pak se mi tam objeví těhotný kuchař. ten taky vlastně, ještě těhotný kuchař. Jo, já, že tobě tam holky dělají ty chladiče a pak ti tam tancují indové ve spodním prádle. Jo. No a pak mi k tomu uvaří těhotný kuchař. A těhotný kuchař ti k tomu. A stalo se ti třeba někdy, že tě třeba někdo poznal? Nějakou třeba nepěknou chvíli nebo tak? No to doufám, že ne, jako. Ale jestli jo, tak o tom nevím. my jsme jako hovaďáci, jo. Jako to, ale... Neříkej to veřejně takovýhle věci. No to nemůžu říkat, to vím, jako. Tak my většinou, když někam jdeme se jako pobavit, tak... Hlavně chodím... My jsme taky androšáci, no. Chlastáme v garáži, že jo, protože děláme auta, motorky, že jo, takže tam máme další kamarády, kteří dělají auta, motorky. A jsme taková partička, že jo, kdy vlastně... My jsme nějaký androšáci, a nebudeme do té naší hospody v ulici, kde tam chodíme prostě 20 let, takže... Vždycky jako tam, kde ty lidi jakoby nás spíš neznají. Jako, nebo takhle znají, ale nezní to ale... Jdeš si tam jako udělat jméno. No právě, že ne. A po tvém odchodu na tebe nezapomenu. Ano. To určitě ne. No. A co potřebuješ, abys uspěl na TikToku? Tancovat v kožených tangách. No, stýkni se a proběhni náměstí. A chystáte něco takového, kuci, třeba? Já ne, to myslím, že by mělo poměrně velký počet shlédnutí. Já měl v plánu si vzít kožený tanga a začít tancovat na teči, no, víš, ale jako... A proč se to nestalo, prosím tě? Neměli tak protože jsem vystřízlivěl. Žádná taková tyč neexistuje, bo? Asi tak. Takže dlouho kousat, jo. Dlouho to radši kousat, lepší ještě bude pálit pusa, než víš co, vole. Jestli cítnu, jaký dostaneš, jinak. Hned z druhého břehu. Mají sluchátka na sobě. Mají sluchátka na sobě, jak mi neštvete, nebo ten mikrák vemu. A dám si ho k zadku a usadu. To je výhruška, kterou radši nechci, abys naplnil. Takže dobře. Mám tady pravidelnou rubriku, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžete mluvit o čemkoliv, co vás sere. Takže co vás sere? U mě je to jasný, já ti nemůžu říct, co mě sere, protože to se nedá říct do televize. Ježiš, to je věcí, co mě sere. Ale... Počkej, tak teď mě to ale začalo zajímat. No právě to. Naznač. To jsou věci, prostě, o kterých se nemůže ani mluvit nikde. Tak to řekni. Hele, tady, abyste tomu rozuměli, to funguje jako taková psychologická poradna, jo? Jo. Že tady vlastně se z toho vyspovídáš a pak se ti uleví. Mě sere, když někdo chce po mně vědět, co mě sere. No tak dobře, tak já půjdu k takovému tématu. Co by mě zajímalo, to je body shaming. Něco jako je teď ten problém s těma pohlavíma, kde jako ty jako nesmíš, jako si musíš dát pozor, co říkáš, tak dneska to je už i u tlustých lidí? Ano. Ale... To ani nevím, člověče. Jsou mi novinky. To je dobrý věk. Hodně zajímavé. Ale jako využívat toho nechci. A myslím si, že na druhou stranu tady to je docela blbost. Absolutně. Protože člověk by, hele, neměl být tlustý prostě. Jo. Ok, klidně rozveď tu myšlenku. To mě. Tak to by zajímá, ty vole. To. Ne, já jsem totiž viděl, jak to furt pochvaluje ta... Jedna, Sugar. Jo. Sugar. To si myslím, že je přestřelený, jako no, že ona tam vlastně vypráví, jak je to v pohodě, jak je to OK, prostě. Víš, jakože já nejsem toho názoru. No, jako já se jako snažím se s tím něco dělat, není to sranda. Někdo to má jako i nemoc, že jo, ale my ne. My to máme poctivě jo, já to říkám. A Honzo, proč jsi tak tlustej? No, štítná žláza, víš, už odmala prostě. Ale kdyby viděli lidi, kolik mi proběhlo žaludkem, ty bych mohl mít dva baráky, ty vole, asi. Hele, nevím, jako myslím si, že to je špatně, jako tady ta věc, tak na to pohlížet, jako že, hele, jsem tlustej, je to bomba. To je blbost. A to je body shaming, jo, že si říkáš, jsem tlustej, je to skvělý, jo.
Ne, body shaming je, když by ti to někdo, jako, ty si to říkáš, jako, že prostě vážíš 300 kilo a říkáš, jak jsi úžasný. A když by ti někdo řekl, že jsi jako tlustý, tak se dopouští body shamingu. Ale to jako, že tež, jako, že body shaming znamená to, že když mi někdo řekne, tak ti to nesmí říct. Tak je to jako, jako a špatně, a kdo to jako soudí, nebo na to se dá k soudu, nebo co? No to tě odsoudí na sociálních sítích, jako to zabanujou, no jasně. Teda v Americe. Ale mě by zajímalo, tam je tady jako přístup, že ty se máš akceptovat takový, jaký jsi. Takže když vážíš prostě 200 kilo, tak to tak je. Jsi krásný člověk s 200 kilama a nic na tom nemáš měnit. Já si myslím, že každý má právo na názor. A to je další věc, která mě možná sere. Že se začíná, dostáváme do doby, kdy ne všichni mají právo na svůj názor. A pokud já budu tlustej a jsem tlustej a někdo mi řekne, jsi tlustej, tak má právo to říct. Je to jeho názor, je to jeho právo. Ale ještě tě přeruším v tomhle. Ono jde o to body shaming. Mm-hmm. Body shaming a šikana. Jako. Jo, že, tam že je jako, to na hraně, no. Jo, to je, já jsem si to zažíval od mala. Jo, takže ono, než to pobereš časem těma léty, tak to je vlastně šikana. Ale ne nějaký body shaming. A jak ty říkáš, je to na hraně se šikanou. Tak. To je pravda, kde jako... Dobrý, bral bych to tak, že prostě šikana, ale celkově. Jako pokud se ti někdo směje, že jsi tlustej, že jsi tmavej, že jsi žlutej a tobě to dělá nepříjemnosti a máš to nějaký prostě psychický úmy, je to šikana, OK, pojďme si to říct, že to je šikana, ale pokud prostě mi někdo, půjdu po ulici, řekne mi někdo, ty jsi tlustej. Tak ale je to realita, je to pravda, říká to co vidí. A není možný prostě potlačovat něčí názor jako nějakým zákonem nebo prostě... To jo, ale zase normální, prostě. normální člověk přece nepůjde po ulici a řekne ti, hele, ty seš tlustej. Tak já no, to vím, to já to vím, že jsem tlustej, ne? Tak mi nemusí říkat, vole. Na druhou stranu ono to jako to taky stálo nějaké peníze, že jo? Takže to jo, je jako... To je jako... ale já to třeba ani nevážím. No ne, tak tím jako vlastně říkáš, že se máš dobře, že jo? No, no jako by asi... Je to, jak nevím, kdybys jezdil Lamborghinim třeba. To asi to úplně ne, jako no. Ne, on si to... Já bych do Lamborghini hlavně nemohl vlít, že jo? A už vůbec ne z něj, vole. Já bych se ho oblíknul vlastně. Už bys to oblíknul. Tohle bude zlý? Myslíš? Tak se napij, nebo ne? A to nechci spolknout. To vypevnilo. Tak tohle to můžeš dělat každý den. Já to naštěstí nedělám každý den, ale jednou týdně je to úplný nesmysl samozřejmě. Tohle byla poslední opravdu. No, ne. Hele, já s váma nemůžu vynechat restaurace Ano šéfe, po kterých jste pojezdili. Projeli jste... Všechny jste jako určitě neprojeli, že jo? Ani... Ale... Může hodně neexistuje. No právě, ale jako velkou část ano. Jaká by si podle vás zasloužila 3 hvězdy? Ej vole. Jaká by si zasloužila zavřít? To už je konec rozhovoru, jako to už nevím. Můžeš znakovat. Ko? Můžeš znakovat. To bylo poslední, opravdu, protože tohle jako ne. Vy jste se tady úplně zbláznili, ne? Je to bomby jako, no. A jako, trošku to pálí i mě, musím říct. No je to vidět, no. To ne. Vole, kdo mě odveze domů? Já ne, vole. Když tak zavoláme rychlou. Lítačku. Já nerad hodnotím tímhle způsobem ty restaurace. Já nejsem odborník, ale v Kongu jsme dostali zkaženou polívku. A musím říct, že to byl už třetí majitel, takže bych to asi nehodnotil. Není tam paní jako ta z toho... To už je třetí majitel právě. To třeba pro mě byl legendární díl, jako já jsem ho viděl třeba 4x a... Jo, já taky. No. Vy se teď trošku blbě mluví s tím. Jako, byl trošku? Trošku. OK. Ty jsi takový ten ďábel, jako jak bych se ho představoval, jo. Jako na venek jako velmi milej pán. A pak ti dá sežrat tohle, jo. Přesně, já tě nalákám, řekl, hele, to pálí to nebude, jen tak decentně. Ale taky se musím smakat. Začalo to dobře, vole. Ale bylo to pohoda, říkám si. Tady všichni, vole,
toho Kubelíka všichni herci. Přesně, co tady všichni dělají, to je úplně. Ty bys se zhodil, ty bys mohl dělat pojišťováka. Vole, na začátku. Jo. Ale ty, ale jak to myslel vážně, viď? Ale jako fakt tohle to je peklo pro mě, no. A jako člověk, kterýho pálí pepř, je to dost. My gurmáni nemáme rádi pálivý totiž, víš. My si rádi jako jídlo vychutnáváme, víš. My ho nejíme proto, aby jsme jako trpěli. Normálně si tě odhlásím odběr, ty vole, zítra, jestli, já taky, zítra, vole. Jestli to bude blokovat. Normálně mažu si tě, vole. Tak. Bejku, vole. Jdeš do bloku, ty vole. Ale tak pojďme ohodnotit. Začneme tou jednodušší částí, nejlepší jako. Na tři hvězdy. Kačapka byla dobrá. Kačapka byla dobrá. Tak ty bych to dal jako zaslouženě. Jo? No, já myslím, že jako respektive asi nejlepší z těch všech, co jsme my otestovali, no, z toho pořadu. Byla skvělá. Kačapka, nepamatuju si, která byla ještě lepší. Jako, myslím, že ta kačapka asi nejlepší. A u Štěpána jsem byl vlastně, tak ta je nejlepší. Já ne, vole. Ty jsi tam nebyl, no. Já jsem tam byl s manželkou. Tam, tak měl, Štěpána, tam byl záskok, vole, za mě. A tam byla druhá manželka. Tam byla druhá manželka. No já mám tu kačapku teda. Máš kačapku, no. já mám Štěpána, no. Štěpán byl nejlepší z toho. No a teď ta jako ne tak dobrá. A myslím, aby řekl to Kladno, no. No rozhodně to Kladno. Kladno, jo, tam jako vzpomínáš láskou. Já jsem viděl ten díl, tam jste se divili u každého jako chodu, co to je za dobrotu. A ta polévka, tam na tu jste vzpomínali. To bylo fakt, ale to jsem cítil ještě v autě, když jsme jeli domů, opravdu. Jako. To bylo v hajzlu úplně. To bylo špatný. A jako necítili jsme jako ty břicha vůbec dobře, jsme odjížděli. A to byl průšvih jako. A ještě by mě teda zajímala jedna věc. Jaký je váš jako business plán za tím tvořením videí? Jinými slovy, nechcete si třeba otevřít spolu restauraci? Ne, já ne, jako ne, že bych ne, já, s Honzikem, ale... Já k tomu mám jako svůj názor, já ty lidi strašně... Ale mohla by být třeba jednou půlkou v Německu a jednou v Česku? Ne, by mohl dělat, on by mohl dělat šnicle, německý, jo, přes celý talíře, jo, klobásy. Ty nesmysly, ty vole, by to tady žral, ty humusy. No, ty jo, to ano. On si každý totiž myslí, že si vlastně může otevřít restauraci a řídit to prostě, řídit tu restauraci z Audi nebo od telefonu. Takže on to tak není. Ten člověk tam musí být. Pokud ten podnik rozjíždí, tak minimálně aspoň rok tam opravdu být každý den. A je to spousta času, spousta odříkání, rodina pryč, manželka pryč, všechno pryč. Jsi vlastně jak kamioňák, jako jsi furt někde pryč. A já samozřejmě vím, že kdybych si odevřel teď nějakou restauraci nebo respektive i nějaký bistro, jo, tak tam budu mít narváno okamžitě. Jo. Pro mě je dobrý, že já se můžu sám vypromovat takým způsobem, že tam vlastně jako budu mít za měsíc prostě milion v čistým, jo, klidně, vydělaných, jo, ale já to prostě nechci udělat, protože já mám rád svou rodinu, rád s nima trávím čas a vlastně o tohle bych všechno přišel. Za měsíc milion v čistým, tak to se pak s tebou do toho teda. To je dneska mega, ty jo. No tak pojď, jak se rozjedeme. A... Uděláme pálivou restauraci. A ještě vy, když to jako objíždíte, bavíte se s těma hospodskýma, jak se na tom z vašich, jako to, co vám říkají, to, co vy jste se dověděli, podepsal COVID? Protože já často slýchávám, že lidi si během covidu prostě odvykli definitivně chodit jako do těch hospod. Je zlikvidoval částečně covid a teď je částečně začínají likvidovat ty ceny. Energie. No a jaký si myslíte, že to bude mít dopad? Protože jako tam, nebo za mě, jak já to vnímám, je, že ty hospody vlastně fungovaly, třeba dneska je velké téma dezinformace, že jo, to se furt řeší. A to si myslím, že to byla nejlepší antidezinformační jako věc, byla hospoda. Protože když tam někdo přišel ke stolu, že jo, tam seděli jako různé skupiny, samozřejmě. Když tam někdo přines nějakou dezinformační teorii, tak my jsme si z něho dělali prdel ještě měsíc. Jo, každý týden to prostě měl na stole. Jako nehrozí to, že my se prostě uzavřeme jako doma a vlastně to povede k tomu, že ty nejsi konfrontovaný s jiným názorem, než máš ten svůj a budeš se jenom utvrzovat a zavírat se do vlastních jako těch bublinek? Od toho mají internet. A jinak dneska ty lidi už se uzavírají. Jako. Už dlouho jsou uzavření doma. Radši chlastají. Už za covidu byli uzavření. Radši chlastají doma, než chodí do hospody. Jako. Je to chyba, obrovská. Jako, je, no. Ale ty jsi nakus ty dezinformace. Co to je vlastně ta dezinformace? Dezinformace, a já se znal přesně definici, to je vlastně úmyslně šířená nepravda. A co je jakoby vlastně nepravda, že jo? Jo, tady na ten led chceš jít, ne, jo? Ne, to ne, ale mě to strašně zajímá. Poslední dobou všude slyším dezinformace, čtu dezinformace.
A mně to přijde jako v 50. letech, jo. Jakoby. Já jsem tam teda, jako jsem to nezažil, ale co jako mám vysledování z dokumentů, tak vlastně tam se tohleto vlastně jelo úplně stejným způsobem, že jo. Akorát se tomu neříkalo dezinformace, že jo. Tam se tomu říkalo nějak rozvracení státu nebo něco takového, jo. Ale smysl je to úplně to samý. Že pravda byla na jedné straně, na druhé straně ne, takže proto se tě na to ptám, jako no. No a jak bys to teda, nebo já vím, že to je taková blbá otázka, jak bys to řešil, ale tak tady nějak, jako takhle, za mě, dezinformace tady existují, jako, jo, prostě to je fakt. A teď jak jako ale proti tomu bojovat? Informovaností občana, nebo člověka, informovanost. To, že když někdo bude prostě spoustu věcí zatajovat veřejně v médiích a budou to zatajovat, pak budou vznikat dezinformace. Pokud budou otevřený, svobodný prostě názory a média, kdy se bude opravdu mluvit svobodně a otevřeně, tak dezinformace budou existovat. Ty vole, to vůbec nevím, kde jsem, jako to je úplně deep, ty vole, já už já myslel, že jdu jíst, ale pálivý žrázek. My jsme se tady vydali do temných uliček, ty vole, co to jako je. Já už mi ta paprika sleze na hlavu. Nerozjíždej to na mě takhle, ty vole. Ne, on už začal svoji politickou tady kampaň. On jako je chytrý, inteligentní. Já jsem to musel říct prostě, no. Já jsem to jenom napobral, no, tak ty lidi si to můžou přetočit, no. Naštěstí, ty vole. A ještě, jak ty to máš teda? A co, jako já řeknu? V Německu nejsou dezinformace. V Čechách se dozvíš to, co se stalo v Německu. Ale to tady nebudu říkat, protože to je zase ty diskriminační věci, že jo, oni neřeknou prostě, kdo to byl. Ale v Čechách se to třeba dozvíš, ale v Německu ne. Nebo se nedozvíš, koho tam zabili třeba a tak dále. Počkej, teď mluvíš trošku za mě víno tady. Že jo. Tady on to nechce říct naplno. Já to nechci říct naplno, jo, ale oni, když tam Němec zabije Němce, tak to ví celý Německo, že jo. No, a když tam třeba imigrant bude zabije Němce, tak už to nikdo neví. To se dozvíš třeba v Čechách, jako když myslím. Jo, takhle to tam je hodně dlouhou dobu teda. No, je to právě na základě tady vlastně vznikají ty dezinformace. To jsou ty dezinformace, jo. Jo, kdy vlastně ty lidi si to tam pak říkají mezi sebou, jo, že vlastně ta pravda je někde potlačená v těch médiích svobodných, nebo v těch médiích jakoby svobodných, je potlačená ta informace celá, jo, jak je vlastně, jak by měla být uvedená. No a na základě toho pak vznikají ty dezinformace, kdy vlastně ty lidi chodí a říkají si to mezi sebou. Ale ono to bylo takhle, víš to. Ale tamhle v televizi to říkali úplně jinak. A kdyby se vlastně v mainstreamu říkala pravda, což by byl asi velký průšvih. To asi nejde. No. Ale kdyby to šlo, tak by vlastně neexistovala dezinformace. A já ti teď gratuluju, teď si vstoupil oficiálně mezi dezoláty. Ježišmarja. Už si tam, už ti to už nikdo. Už jsem tam, jo. Už ti to nikdo. Počkej, co je to vlastně dezolát? Ještě já nevím. Ne, protože já jsem se na to nedávno ptal, protože tady v médiích to slyšíš dnes a denně a mě zajímá nevím, definice dezoláta, jako kdo to je. No a co to je teda? Blázen nebo co? Šiřitel dezinformací. Jo. Kromě jiného, ale já žádný nešířil. Ale já nevím. Já jsem žádný nešířil. A takže dezoláti jsme, jo. Oba dva nebo jenom já? Ne, zatím ty jsi to... On takový úhos, jo, tak jako prolej. To jsem se naučil v tom Německu, to jsem se naučil v Německu. Tam se naučil jako jak přesně to hodit na někoho jiného. To bylo jako úplně nenápadně opatrně. V tomhle historicky Němci vždycky měli velký talent. No to... Myslím, že tohle už ne. Myslíš, že tohle už ne? Já budu tě muset zklamat, ale tohle vypadá dost drasticky už. A mě už trošku jako dělá břicho nějaký divný věci. Já to pochutnám a řeknu ti. OK. Můžu? Ne, fakt nebudu, vole. Nějaký nebudu. No. Já to nedám, Honzik bude lepší. Za to nám ještě říkal na střídačku na začátku. No ne, zvole. Nechci. Ty vole. Já, ty vole, tohle, tak to si, to, tak to jo, no, tak. Hele, možná to takhle třeba v průběhu rozhovoru dojím. Jo, okej. Okay. Ale já musím říct, že já mám chuť chili strašně rád, ale štěm je, že pálí. Kdyby chili nepálilo, tak ho miluju prostě, jako ta chuť je výborná. Já mám takovou zásadní dotaz, jak si užíváte, když se jdete podívat mezi půlky? Strašně dobře moc. Ty. To je vidět, že to má nastudovaný. Má to nastudovaný. Nejhezčí prostě záběr všeho, co může být. Je mezi půlky. Je jo? Mezi půlky. Hmm.
Já, možná nás sledujou i lidé, kteří vás ještě neznají. Možná bych to trošku dovysvětlil. Já ne. Ne? Já bych je u toho nechal. Je to nejkrásnější pocit, když se jdeš podívat mezi půlky. Ano. Když mi Honza otevře půlky, a nebo když on mě otevře, nebo když já mu otevřu půlky, tak je to vlastně ten nejhezčí pohled na té kameře, který vlastně se může tomu divákovi naskytnout. To je možná titulek tohle dokonce. Že jo? A hodně dobrý, hodně klikatelný. Ty vado, pál, jak se vím. Hele, když bys to je takhle po troškách, jako jak bys byl dobrý? Hele, teď jsou takové jako odlehčené otázky, ale na jaké hlášky balíte holky? Já jsem holku nebal už na hodně dlouho let, zavzpomínej. Protože mám milující ženu. A proto už holky nebalí. Tak zavzpomínej, odhaž ten prach z těch knih a otevři knihu vzpomínek. To byl nejlepší balící efekt pro mě, protože mi dala pusu. Přišel jsem na party a říkám, ahoj, to funguje skvěle, opravdu tak skvěle, že... Čiže to není blbý jako? To není, to bylo skvělý, to fungovalo. No, u mě to takhle slavný není, jako já používám jenom jednu věc, a když ji řeknu, tak to všechny budou vědět. Jo, to prozradíš. A nebo říkám, máš hlad. Sravas. Sravas. Jo, takže jako hlášky typu, jako víš, jaký je rozdíl mezi cheeseburgerem a erekcí, že teď nemám cheeseburger, to teď jako... Ne, to ne. To jste neskoušeli, jo? To ne. Jaký máte skrytý talent, o kterém nikdo neví? Já nemám žádný talent. A má skrytý talent, ale já ho nemůžu říct. Ne. Držu bu, vole. No počkej, tak teď už musíš. Nemůžu, jakhle tady zase vůbec veřejně, nemůžu jako říct, ne. A on má jako skrytý talent, o kterém možná sám neví. No. A to je neuvěřitelné, jakoby... Teď to možná ty lidi, co na to koukají a neznají nás, tak si řeknou, jo, jasně. On je strašně jako extrémně přitažlivý pro ženský. Co se mnou začala dělat vlastně YouTube a vidělo ho prostě x tisíců faninek. Tak prostě on má v sobě skrytou jako, on v těch ženských probouzí nějakou touhu. Já vůbec nechápu, jak to dělá. Jeho prostě jenom sere, že mi jich píše víc, vole, než jemu, že jo? Ne, to ne, ale já to myslím vážně, jako prostě on je normálně lamač srdcí. A když se podíváš do komentáře pod nějaký video, kde jsme společně, tak si všimni, kolik ženských posílá srdíčka Honzíčkovi. No, minulý bylo 70. Takže to je jeho skrytý talent, bych řekl. Fakt jo? A jako co v tobě? To on to co v nich probouzíš? To neví, taky tak určitě mu něco posílá. Posílá ti třeba fotky nějaké? Jako jo? Ano, posílej. Jo. A co na těch fotkách je? To nemůžu říct. To nejsou zdovolený teda jako. Ne? No možná, ne, že ne, jo. Nejsou z kostela. Nejsou z kostela. Ne. To je zajímavý, ale to je pro všechny chlapy, který jsou prostě plus size, že to řeknu takhle debilně, že jo, který jsou prostě vyžraný. Tak plus size můžeš být v různých částech těla. Tak, ano. Tak my jsme jenom vyžraný. Je to dobrá zpráva pro ty všechny, kdo na nás teď koukají a mají takovouhle váhou podobnou kategorii, že i takovýhle člověk může být extrémně zajímavý pro, upozorňu, hezký dámy. Hezký, opravdu pěkný. Jo, to je možná, to zdůraznil zcela dobře, ano. Protože každý by si mohl představit jako lecos. Dámy jsou různé. Různých jako rozměrů věků. Tím nechci nějak jako teďkon říct, že jsou některý, že jsou ženský i ošklivý, to ne. Všechny ženský jsou krásný, ale... Některé jsou krásnější. Ano, takhle. Ale nemůžeme bez prostý, že jo? Můžeš. Jo. No pojď. Prostě, já se chytnu z židle. Já mám jednoduchou radu, vole. Já mám jednoduchou radu. Teď to přijde úplně. To bude ze mě dřesení, vole. Úplně to čekám. Já se taky chytnu, ty vole, radši. Stačí jim nebejt kokot. To je úplně jednoduchý, prostě. Ale jo. Nebejt takhle, kokot a otovo. Takhle do mramoru. Fakt. Ale opravdu. Jo. Nic. Já určitě ne. Ne. Já zase veřejně normálně teď tady jakoby historicky znemožním, jak to říkal pan Verich v té pohádce, a ne. Co to jako je? Já chci jenom vysvětlit. Hele, jsou to různé papriky a některé pálí málo a některé opravdu strašlivě. A ty nevíš, která můžeš si vybrat.
To je, když si zahrát bedny a sadíš si za desítku na jedno otočení. No tak to jsem v prdeli, protože jsem nikdy nevyhrál. Takže? Já nepotřebuju slávu, jako síň slávy. To ne, to... Dobře, nebudu vás zlámat. Ty témata, které tady mám připravené, si teda vezl do druhé části, tady na web, na Patreon a tak. A teď mě došlo, že já vám ty omáčky nedám. To nevadí. Protože jste nesnědli to. Takže se podívejte, rozlučte se. A strašně nás mrzí, že si je nemůžeme odvíct domů a něco si s nich zítra udělat. Ale taková škoda. To je hrozně. Každopádně, kluci, já vám moc děkuju a teď půjdeme ještě na ten Patreon. OK. Dobře. Myslím si, že jsou úplně šťastný, že táta je starý fotr, protože já jsem ve skutečnosti docela přísnej táta. Ale mě třeba máma moje a ségra. Můžu to říct. Jo, pojď. Můžu to říct. Já to nedělám pro peníze, ale za peníze. Já to nedělám ani pro peníze, ani za peníze, vole, protože... Když se dostáváme do toho socialismu zpátky, že jo, jako jo, kdy vlastně ti budou lidi nakazovat, co máš dělat, jo, co máš žrát, co si máš myslet. Prostě to je za mě prostě bolševická Evropa. A v té Evropě, teda jako v Německu, promiň Honzo, tam je to úplně extrém, prostě to, co ty Němci nedokázali za druhý světový, dokážou teď prostě. Tak ale měl bys jít volit menší zlo. A já jim říkám, já nechci volit zlo, ani menší, ani větší, já chci volit dobro. Tady je dotaz, jak vnímají dnešní moderní trendy, jejich pohled na dění v rámci LGBTQ komunity a trans kokotiny.